Protože zamotaný v těch haluzích. Zvedí to nohu. Dala jsi dalších 20? I by si museli pro něho dovolit, jo? My si pokojíme ve vodě, protože se ještě jedno auto vytáhlo do ven z té vody. Dala jsi jel 10, poslechli jsme a jdeme na místo. Podskazené. Jak dlouho jsi v té vodě? Dala jsi 20 RZ, jo? Ta voda je studená jak blázen, on je úplně celý mokrej, takže podskazení asi. Vydrž, dostanem tě ven, jo? Tady kluci, lano, jo? Jestli máte po ruce, vemte lano. Peťo, máme tady kluky, žebřík, jo? Pojď, jednu nohu. Chyce, pojď nahoru. Pojď, máte ho? Ačkej, ho podpírám. Pojď ještě, pravá noha, zaber. Drzím, jasně. Parťáčku, běž, že tě podržím. Běž. Já jsem tady rybář, tak já ti počkám. Pohodě, pane, dobrý. Ať si sundá tu mikinu. Pojď, si mikinu, to. Dostaneš teplý oblečení na sebe. Proč? Sundej si to ze sebe nebo zmrzneš. Nebo za chvilku tady sanitka, vyčkejte. Ruce si dejte dovnitř. Ruce, dovnitř. Na hruď. A mně si hruď.